Kdysi dávno, když ještě lidé dokázali žít s bohy a uměli tvořit společně novou realitu svou myslí, děly se věci, o kterých už se dneska možná ani neví. Najdeš tady 12 meditací na 20 minut, které prostřednictvím hladiny Theta a Alfa budou čistit tvé podvědomí a pomůžou ti tvořit tvou realitu. Budeme společně vytvářet novou zemi, tak jak ji všichni chceme. Vítám vás u meditace pro integraci vaší duše ve všech prostorech, časech a realitách. Integrace vaší duše je důležitá právě proto, abyste mohli tvořit svou realitu v plném potenciálu z pole nekonečného božství. Tak si lehněte nebo sedněte, uvolněte se a nechte vaše tělo, ať se rozplyne v matce zemi. A tak vaše duše tančí a raduje se. Už slyší tichý tanec lásky a kosmu. Už slyší i svůj dech duše, svůj nekonečný talent a potenciál ojedinělý oproti všem ostatním ve vesmíru. Neexistuje identická bytost, jako jste vy. Neexistuje duše se stejným posláním a stejným talentem. Neexistuje duše, která by měla stejný záměr a stejnou energii a vibraci v celičkém kosmickém tvoření. A právě teď jsme tady, na planetě Zemi, v tomto roce, v téhle hodině, měsíci, v téhle minutě, v tomhle teď, v tomto těle, s různými formami, s různými rolemi, které hrajeme každý den a každou chvíli. A vesmír vás houpe právě teď v nekonečnu, ve velké prázdnotě, ve svém nitru, ve svém srdci. Právě teď vaše tělo je úplně uvolněné a putuje vesmírem. Putuje vesmírem, stále ukotvené na nádherných pružných kořenech, které se dotýkají právě teď matky země. Vaše tělo putuje a uvolňuje se. A vy jen pozorujete, jak se přeměňují všechny jeho formy. Vidíte aury vesmíru, vidíte světy, které ještě jste v životě nikdy neviděli. A s každým nádechem a výdechem uvolňujete více a více vaše tělo. Vaše tělo právě teď putuje do samotného jádra tvoření, k velkému božskému srdci. Možná je to sama Matka Bůh, která si vás právě teď pozvala. A vaše duše na to čekala už dlouho. Abyste ji poznali, abyste se dotkli její esence. Je to ta největší nádhera ve vašem srdci, která se rozplývá po celém vašem těle.
Snad si se nadechla nebo nadechl tady téhle krásné, úžasné energie. A tuhle meditaci si můžeš koupit u nás na webu rituályomlazení.cz samostatně v online kurzech, v meditacích, anebo jako součást velké skupiny 12 meditací Boho Medi 20. Jsou to 20-minutovky Boho meditace, které jsou určené k tvorbě nové země. Budeme se těšit na tvou cestu s náma. Měj se hezky, Harry Om.